Čtvrtý díl denních výtisků a vzhledem k tomu, že vás psalo opravdu hodně do těch komentářů, což jsem vůbec nečekal, tak jsem se prostě řídil tím, že to udělám férově a vyberu úplně první komentář toho člověka, co tam něco psal, a v tomhle případě tak to vyhrál tady ten týpek, který chce, aby jsem vytiskl Pikachua. Zajímavý nápad, docela se mi líbí a vlastně jediná věc, která tam je jakoby špatně, je to, že nebude žlutej, protože mám jenom bílej filament. Což je doporučení pro příště, koupit si víc barev těch filamentů, aby jsme třeba tady to mohli vytisknout ještě jednou ve žlutým, protože by mě to zajímalo, jak to vypadá. Tady ten výtisk bych řekl, že se mi povedl, nebyl tam problém s těma nitěma jako u nějakých těch předchozích modelů a vlastně vám chci i všem poděkovat za rady, které jste mi dali k tomu minulému videu, kde jsem se vás na to ptal, takže vám všem moc děkuju, vážím si toho, všech těch komentářů, vlastně všechno si to čtu. Děkuju i za ty lidi, co mi napsali přímo do zprávy něco, díky moc, hodně jste mi pomohli a poprosím vás teda všechny, abyste mi znova napsali do komentářů, uděláme z tohohle prostě sérii toho, že budu tady tisknout na přání. Takže mi napište, co byste si přáli vytisknout, a když vás bude zase takový ranec, tak vyberu prostě prvního člověka, který něco napíše, takže pokud tohle vidíš a bylo to vydaný před pár vteřinama, tak toho využij a hned tam něco napiš a budeš vybraný. No nic, takhle teda vypadá ten Pikachu na konci, líbí se mi, povedl se mi ten model možná ještě víc než ta činčila, fakt se mi líbí hodně. A tady je takhle porovnání s těma všema modelama, který jsem už vytiskl předtím. Sbírka se nám poměrně rozšiřuje. No nic, takže ještě jednou díky a mějte se.